Čau, dneska se pokusím přežít po dobu následujících 2 dní 100 hráčů Minecraft Battle Royale. Podaří se nám přežít pouze s jedním životem a dostat se až do finále? To společně se Screamem, Nathanem a Hazym zjistíme. No, hnedka ze začátku jsme se vydali směrem na west, což bylo za spawnem. Co to je, kámo? A ku podivu hnedka za spawnem jsme našli velkou vesnici s hradem. Počkej, já musím jít do toho hradu, já vím, kde je ta bedna. Což bylo dobrý, protože se zde dal získat nějaký ten loot na začátek. Ja. Počkej, vydrž. Tady je někde ta bedna, tady. Oh shit, já nemám dvě, ale mám emeraldy a iron, což se hodí na začátek. Já mám knížky, jakože knihovny. Jelikož bylo ráno, tak na serveru bylo něco okolo 33 hráčů. A po nějaké době se připojil i náš třetí člen týmu, I Know Scream. A po nějaké době lutění v této vesnici jsme se rozhodli posunout dál. Děj loďku. Já jdu na to. Já s Hazem jsme si teda vykraftili loďku a vydali se na cestu přes oceán. Vrak, já jdu pro vrak, jo, Hazem. Já jdu pro ten vrak, koukej na mě. Hnedka u prvního šibreku, co jsme viděli, jsme se rozhodli chvilku zdržet, protože pod ním byla kejvka. Ale tak máš dveře nebo ne? No, na to udělat. Diamanty! Já jdu pro ty dia, jo? Což nám dost pomohlo, protože se zde nacházelo hodně surovin, včetně diamantů. No a potom jsme se střetli se Screamem a pokračovali jsme dál v cestě. Jo, jo, už to vidím, nice juice. Plavem tudy, jo? Počkej, je něco, pojď to sem. Jo, tady je loď. Tady je loď. Tak počkej, a jo? Náhle Scream spatřil tuto rybářskou loď a tak jsme se rozhodli ji vylutit. Okej. Tady emeraldy a lako, kámo, docela dobrý prut, kámo. Tak ale tady nic moc, kámo, jenom nějaký jídlo. A to jídlo ber, já nemám žádný. Jo, však. Tenhle event je rozdělený na 3 části. Farming fáze, kde bylo vypnuté PvP a obtížnost na easy. Nether fáze, kdy se otevřel nether a obtížnost se zvýšila na hard. No a jako poslední byla end fáze, kde se otevřel end a v neposlední řadě se zaplo PvP. No a potom, co jsme vylutili tu loď, jsme pokračovali dál v cestě. Cestou jsme brali různé ruined portály, vraky a tak podobně. No, po nějaké době jsme se každý rozdělili a šli kopat do kejvky. No a našel jsem fakt hodně diamantů, takže jsem si konečně mohl vykraftit full dia. Já jdu teďka kraftit full dia, jo? Jo, dělej. Takže. Potom jsme se s klukama zase shledali a pokračovali jsme dál v cestě. No a tady už s náma byl i náš 4. člen týmu, Nathan. Když už jsme se to po dlouhé cestě rozhodli někde zakempit, tak jsme zůstali u tohohle spawneru. Počkej, můžeš s toho udělat takovou tu XP farmu? Tak jo, můžu. Jo, tak to už tak udějte. Skrýme, pojď tady na vrch, uděláme někde bejsku. No a tak jsme se pustili do práce. Ze spawneru vznikla XP farma a kousek od ní jsme udělali i menší bejsku s sugarcane farmou. Potom nám řekl Hazy asi jeho životní moto. Když holka nemůže, kamarád pomůže. A pokračovali jsme dál. No a jelikož už jsme měli enchant, což bylo dobrý, protože nám to pomůže získat lepší enchanty na náš armor, tak jsem se pustil do získávání levelů. Enchantl jsem si svoji první část armoru. No a jelikož kluci našli zase tuhle tu viličku s hradem, tak jsem se vydal za něma. Dobrý, jsem tu, vidím ten hrad, kámo, vidím ten hrad. No. Ok. Čusan. No a jak jsem dorazil, tak jsme začali pracovat na villagerech. Dej mi emeraldy, dej tam emeraldy do toho. Získám ti emeraldy, tak tam. Dobrý, já už mám, už to jdu koupit. Mending kupuju, jo? Mending koupil, unbreaking kupuju. Potom jsme zjistili, že máme ve vesnici speciálního villagera. Počkej, já si ho podívám na toho speciálního villagera, jak jsi říkal, že prodává nějaký ty boty. Vagabund, nebo jak se jmenuje. Jo, vagabund. Ale fakt. Old Brutes, hej, tak ty jsou ale blbý, kámo. Myslím si, že vagabund si zaslouží odběr. Dej ho na Fletchera. Mám tady dvě blast furnace, oni se pod náma se ještě velké. Kámo, ten Fletcher debilně nefunguje, co mám dělat? Hej, podle mě, jestli tu nebudu mít postele, tak se neobnoví, guys. Jo, teď tam postele. Dělej tady tam postele. No a potom začal dlouhý villager proces. No, snažil jsem se dostat Protection 4, když potom najednou... Sharpness 5! 29! Beru. Vole, ber. Ale já potřebuji emeraldy, nemám emeraldy. Takže jsem se vydal pro emeraldy, ale než jsem doběhl zpátky, tak se stalo tohle. Tady zombie, okay. On přeměňuje toho villagera. On tady zabil nějakého villagera. On zabil toho Sharpness 5 villagera. No, mimo to, že jsem celý tenhle zdlouhavý proces musel opakovat znovu, tak jsme pomalu začali schánět věci na custom legendární zbraně. Slimebow, který měl obrovský power a punch 3, Mjolnir, který pravým kliknutím vrhal blesky a měl velký damage, Pillager Staff, která přidávala 4 životy a střílela výbušné vidrhlavy, a Golden Sword, který fungoval na lifesteal principu a přidával 2 zlaté srdíčka.
A právě Golden Sword nás zaujal nejvíc. Jenže k vycraftění těchto itemů je nejdříve potřeba vycraftit chart a ten následně na spawnu směnit s traderem. No a jelikož už jsme tuhle viličku využili na max, tak jsme se rozhodli, že se posuneme dál. Zabili jsme teda všechny viličky, aby to neměl nikdo další, a přesunuli jsme se do nové viličky za ledovcem. A jsme tady, takže. No a hnedka, co jsme dorazili, tak jsme opět začali pracovat na villagerech. No, hoši, abych viděl udělat takovou dírku, pojďme naházet tady do díry. To je pravda, naházíme do díry. My, já už tady mám Fletchera rovnou. No a hnedka po chvíli se Hazemu povedlo získat u prvního villagera Protection 4. Protože 4, mám to, na první pokus. No, tak kup to. Protože 4, mám ho. Koupil jsi to, nice. Jo, mám to. Potom jsme začali schánět věci, které jsou potřeba k získání Golden Swordu. No a jednou z těchto věcí bylo třeba Enchanted Golden Apple, které má tady naštěstí svůj custom craft recept, který je ale poměrně dost náročný na goldy. Takže jsme si dali do práce a vypíkali co nejvíce zlata. No a společně s tím jsme se připravovali i na další den na Nether. Začátek druhého dne, začínáme posledníma přípravama před otevřením Netheru. A ty jídlo. Tak hoši, jo, mám. Nemám pro čtyři. Nether zapnut, dobrý. Jdem na to, hoši. Ty bys tam beze mě teď ještě. Bacha. O, jsme hned u fortresy. Nice! O, ty vole! Nice! Jsi posral. Kamo, tak nic dřevo, jdem tam, jdem dolů, rychle. No a měli jsme fakt hodně štěstí, protože hnedka pod naším portálem se nacházela Nether fortreska a hnedka kousek opodál se nacházela tahle citadela. Vyrazili jsme teda proto i hned do fortresky a i hned jsme začali lootit. Tady hoši jsou goldbloky, já rozhodný spajný okay. Ale hoši, běž tam, pro ty goldbloky, potřebujeme hodně goldbloků. Ano, jo, běž pro ty goldbloky a Hazy, ty pojď za mnou, tady farmit ty. Natan se vydal do citadely, jelikož se tam nacházelo dost goldbloků. No a já s Hazy jsme zatím farmili blazordy u spawneru. Nezapomeňte na goldy, hoši. No a nyní jsme měli už první dvě ingredience na kraftění meče. A to byly blaze rody a redstone bloky. Potom jsem se vydal ještě natěžit nějaký kvarc a zlato. Jdu domů. Počkej, jo, tak jo. Potom se tu vrátím a i s jídlem a i prostě to a jdem netherite. Okay. Rozhodli jsme se, že se teda vydáme domů. No a jak jsme dorazili, tak jsem začal kraftit všechny goldy. Což znamenalo, že teďka už máme i další dvě ingredience, a to goldbloky a enchanted golden apple. No a poté jsme se vydali těžit netherite. Oh shit, mám 3! Berto. Oh shit, mám další netherite, nice. A hej, Čau. Mám šest. Jelikož jsme měli po nějaké době už dostatek netherite na to, aby jsme vycraftili i ten netheriteový meč, tak jsme začali kraftit chart. Vycraftíme si netherite ingot a... Meč nesmí mít ten. Poškození, já vím. Jo, to jsem teď chtěl říct, no. Jo, ono to nesmí to mít, ten netheriteový meč, víš, musí být novej. Já vím. Takže mě to prostě nešlo, když jsem tam měl to jako s tebou, jako o jedno durem. No počkej, já tady spojím nějaký dva meče, co tady jsou diamantový random. Takže tohle sem, tohle si dám sem. Bum. A nice, kámo, golden shard, let's go. No a poté, co jsme dorazili na spawn, tak už nezbývalo nic jiného, než si ten meč koupit. Oh shit, kámo, let's go. No a hnedka po návratu domů jsem opět dělal na villagerech, aby jsme si mohli vylepšit svoje věci. A za chvíli jsme šli craftit shard pro další legendární zbraň, a to byl slime bow. Bum, tady máme slime shard. Ale to najednou ti chci říct, že nechoď přes. Nepůjdu. Který jsme si i následně koupili. No a později jsem se rozhodl, že půjdu těžit zlato a netherite. Když jsem před portálem potkal Hazio, který si koupil i Mjolnir a hrál si na Thora. Kámo, cílu bleskou za 3, 2, 1. No a poté, co jsem si natěžil dostatečný počet netheriteů, tak jsem si konečně mohl své brnění upgradenout na netheriteové. No a jelikož za chvíli se otevíral end a s ním se zapínalo i PvP, tak nám nezbývalo nic jiného, než se připravit. Navařili jsme si teda nějaké poušny, no a potom jak to začalo, tak jsme si vydali se zim na spawn, kde už čekal Nathan, který fightil. Jo, už vidíme, už tě vidíme. Teď konce proces. Tak pojď ty kašťátka, tak pojď. Tak pojď, bratřko. Dem. Pome. Hej. Já mám Depsider. Máš taky. Pojď, naška. Tam je. Dělej. Další. Diluj ho. Vituju. On si dal noč. Nice, on si dal noč. Oni timujou. Shit, kámo, pojď mu. Oni mě spamujou. Spamujou. Tak jdem. Death Supper. Ajo. Já mám taky pomoc. Dělej, skeletone, healuj se. Ajo. Kopujeme bit. Dělej, máš Depth Strider. Očko. Vojíš s ním ve vodě. Dáme noč. Healuj se. Jo, čekám full. Já už nemám potky. Jo, už vás vidím. Jo, já tež. Házím potky. Jo. No, Apple, nice! Get?
Já chci ten totem. Jo, já chci ten totem, kámo. Po tomto krátkém fightu jsme se přesunuli na spawn, kde nás čekal náš osudný fight. Fightíme. Okej. Pojď. Já jdu pryč. Já půjdu to. Já to udělám takhle. Jděte si pro fotky, nefajtěte. Jo, Eggerage. Já se jdu pro fotky. Já půjdu pro fotky. Ne, pojď zpátky, fajtíme. No a tady to pro nás bohužel končí. Nestihl jsem ugeplovat hráče Krysáno a tudíž jsem zemřel. No a o chvíli později zemřel i Hazy s Nathanem. Chtěl bych moc poděkovat Rajčeti za to, že tento event vůbec mohl vzniknout. Dále samozřejmě všem adminům a developerům, kteří na tomto projektu pracovali. A taky majiteli Hestrangovi. No a samozřejmě chci poděkovat hlavně hráčům, kteří si našli čas a hráli na tomto eventu. Moc si toho vážím a vidíme se na dalších eventech. Dejte odběr a čau. Skeleton, dáme si prosím fotečku.